Tak a šup a papáme. To ještě asi malé dále. Čekaj, to je jejich. Ne, říkám, jak... Ale oni se do toho nechcou pustit nějak. Tak Linka se to ani netkla. Tak si sedně, Linko, jakože na zem trochu. Už. Je. Tak počkej, já to přinesu. Linko, ale nebrečky, tak hlavně polštář ti dám. Ještě je ta zelená někde, to je nahoře. Máš to, už jsi to dochopil? To bude čistý, Pozor, že? ty donese Já mi jsem na chtěl můj jít dort. tady blíž. No, nenapadá, že by chtěli. A sami se snažil víc si pracovat. Eli, proč pořád brečíš? No, to nemůžu ukládat. No tak to zkus. Maxi, kde pryč? Jde pryč. Maxi, papej. Papej. Zakázané. Se myslíš, že si to dají? Pojďte to je, hvězda. On bere Lince. Linko, přestaň vyjít. To nevadí, Eli. Není, držte. My jsme tam měli furt tu kulisu zvukovou k tomu, že? A kde mám žičku? Tady to máš celá, tak si to dej. Tady si to dej. I tady mi to jde. Já nemůžu chopit. Maxiku, máš svoje. Začíná dortová válka. Maxi, Jana, vezme mu ručičku a dej to do pusadí, že to je dobré. No, dívej, tak. Ručičku to jeho, co lízne. Tak, a zkus. Mikrovlnka. to tam vystává. Vyprovnou to. Teď nech dělá kafičko. No papejte. Máš první dort? Nemůžu papat. Proč ne? To tady nemá. Že budou akčnější teda. Hm? Že budou akčnější. Aha. Maxik si dává ještě si do posílky, co to má. A stružinu? No, strožina nevypere, že ne? Ne, už ho má v pusi. A Maxi jde decentně papa, že? A stružinu samých tento má spatlané. A to čokoládu. Ježíš, Jana, co dělá? Tak se vypere sám. Ne, do pusinky si to dej sami ručičku, dej do pusinky. Jaž. Povznešte se. Povznešte se nad to. Ježišmane. A já ne. Malý prostor se dobře utře. Eli. Už to má 2 rukama. Maxi, nezdá, už se lobby Od kamy mi Max mi odchází. Maxi vůbec za ním odešel. Maxik, se na Maxiku je, on to trolí v ruce, Janí. No a to vadí? To strožinu ne. To už nevypereš. Ale jo. Pojďte tu jedete. Zaudíváte. Už jsi na papany, Samiku? Už jsi na papany? Je to, že on vydrží. On vydrží sám. No? Chceš to zkusit? Tak, šup do pusinky? Papej svoje. Nechce. Je, ale nás taky. Moc hezky. Tak to už ne. Ona už je stejně zaflakatěná celá. Pojďme. Je ta velká? Jdu na druhou stranu. Chtěla dát? Jo? Jsi chtěla? Ne, ty si říkáš, že mu dáš, Jo, že máš jo. všichni padá. Já tam říkám, že myslíte to, co jsem chtěla. Tak asi stačí, ne? Když vidím, když Maxik nemá zájem. A tento... Tak, a už jsme po papaní. Maxik by se víc líbí ten rozlitý. No, tak. Máš na to nervy?